A dneska jsem tady na Herobrinově a je to zase druhý díl. Ježišišmarja. Určitě se podívejte do minulý díl, tam uvidíte, jak jsem se lek u Endermana. Ale ne jenom to, máme tady kůlovej resuspekt, pokud jste neviděli první díl a já skočil do lávy, jo, milem. Tak se portni, já jsem u vody. Jo, dobrý, v pohodě. Mám ještě jsem si mohl zakouřit. Jako cigaretu, myslím. Jo, já chci cigaretu, Minecraft. Vindeli měl hranolky. Hele, Emerald. No. Vindeli měl hranolky. Jo, měl hranolky normálně. Koukni se na video, hranolky v Minecraftu se to jmenuje. Ty kráso, máme emerald. OK, dobře mi. Já už mám 4 emerald. Jsme emeraldoví páni. Páni emeraldů. Nevyšlo aspoň se emeraldů vykrátit vědět. Prostě emerald, vole, emerald. Emerald, vole. Ne, já mám okay. Emeraldový blok, který se nevykrátím. A tady to rozkutám. Oh, redstone. Tady by mohly být aj diamanty. Delky. Jak furt odbíhá od toho kompu. Ach. Protože jsem furt někdo chodí, naštěstí si nekecá, ale vždycky nechá otevřený dveř. Oh, mám další jeskyni a tady zase další lávu. K tomu ještě. Dobře, já. Co děláš? Ty furt nacházíš nový jeskyně. No já za to nemůžu, že jsem tak dobrý. Tady nic není, jo? Ty nejseš dobrý, jo? Co děláš, ty fetoune? Co si to dovoluješ, fetoune? Ty fetasy. Pomoc! Jdu ho zabít. Edermana se poseru, protože tady je strašně hrdý. Fuj, já tohle nenávidím. A nejhorší je to, když hraješ sám. To hned vypneš Minecrafta. Zalezeš pod perinu. Jo, víš, co se mi jednou stalo. Co? Já jsem hrál prostě Minecraft. Něco jsem si tam dělal z redstone. Dia! A prostě jsem si něco dělal z redstone. Ne, jdi pryč, já teďka si je chci vypnout. A prostě jednou z redstone jsem si něco dělal a jenom... A viděl jsem, jak dál se něco běží. Prostě oh shit, nechtěl bych. Jako, Steve a bylo to naprostě, a já jsem hned vypnul Minecraft a smazal sám ten svět. To chápu, jako bych se taky bal. Máme další dia teda. A to jsem hrál flat svět a prostě, protože já jsem měl šanku, takže já jako nevidím úplně na konec toho flat světa, jasný. Takže jsem tam měl mlhu, prostě do té mlhy zaběhl nějaký objekt. V té době se ještě nenatáčel, ne? Natáčel. Krásu, to bych nechtěl. To mě se zase jednou stalo, že prostě jsem začal natáčet survivalový dobrodružství to bylo. Ne, to nebylo survivalový dobrodružství. Ne, to bylo těsně před... Jo, to bylo těsně před survivalovým dobrodružství. Chtěl jsem natáčet, bylo to někdy hodně brzo ráno, byla ještě tma. A že jo, začínám si takový říkat, jo, tak začnu natáčet. Všechno je připravený. A najednou z té jeskyně slyším nějaký a pak a úplně se bojím. Nevím, co to je, že jo. A pak najednou se sami otevřely dveře. Fakt, jako přísám, sami se otevřely dveře. A od čeho? Od tvýho od domu? Toho, ne od domu, ale od tě, víš, jak jsem tam měl tu komůrku do té jeskyně takovou. Jo. Tak od toho se otevřely dveře, tak jsem to rychle vypnul a chtěl jsem ten svět smazat, ale hned jsem to neudělal, ale nenatáčel jsem ten den pak. Nebo Minecraft jsem nenatáčel, protože jsem se zdražně bál. No a to prostě se bojí. Fuj, Gravel, já jsem se lek. Když se ti stane něco, prostě. Takže máme, kolik máme diamondů? Já mám 5, ty máš nevím kolik. Dělíš 3. OK. Ano, a budeme hrát už jenom 5 minut, on pak už musí končit. Nebo 10. No, nebo 10 minut. Takže tenhle díl bude 15 minutový, to je podle mě takový vyhovující pro tenhle díl. Jako nebude ani krátký, ani dlouhý. Je to tak asi nějak přesně. A chtěl bych točit tak 15 minutový videa max, protože pak, když je to hodinový, jak se na to lidi ani pak moc nekoukají a nedokoukávají se na to. Takže chci právě točit 15 minutový spíš. Nebo hejde.
Možná jsem ještě něco začal s Herobrinem, já se zkusím Fuj. Vzpomenu. Zase láva, tyjo, proč furt nacházím lávu? Je lávová jeskyně tohle to. Kámo, já se musím vzpomenout. Nezačal jsem ještě něco s Herobrinem. Ne. Hej, já tady nemám vodu. Tady vzpomenu. Ale zase jeskyně další, adia. OK, máme další dia, dobrý. Jo, docela dobrý, máme... Já jsem jednou hrál Minecraft, diamondy? To jsem ještě nenatáčel. Prostě... Teda myslím, že jsem nenatáčel. A nikdo nebyl... No, docela dobrý, 10 diamondů. A já jsem prostě těžil. A prostě jsem slyšel... Jako prostě... Zvuky Herobrina, když máš Herobrina. Já to teď předvedu, ten zvuk. No, jste to slyšeli, je to takový divný, ale prostě jsem to slyšel. To jsem, myslím, už Herobrina moc znal. Takže jako, a jsem se bál, protože jsem jako si myslel, že je tam Herobrina. A k tam přiběh Enderman, tak jsem ho zabil. A pak jsem šel a prostě tady také byly bloky. Tady to také bylo. A tady stál Herobrine. Herobrine, ty jsi ho fakt viděl? Jo. A já nevím, jestli jsem třeba neměl nějaký resource pack, který jsem ještě upravoval a dával jsem tam Herobrina, nebo já nevím. Ty kráso, ale normálně, všichni říkají, že Minecraft je primitivní hra, ale ona vás někdy umí i vyděsit docela. Ale hele, máme kolik, ty máš kolik diamondů? 7. 7, já mám 10, to máme 17 a doma máme nějakých 6, to znamená, že máme 20... 23 diamondů, jestli dobře počítám. Jo, to je jako docela dobrý, no, jako, chtělo by to ještě víc. Možná, že se někdo říká, proč jste tak v pohodě, říká to jako, to je docela málo, když diamondy jsou docela ceny. No, tak pro nás už moc ne, když mám všechno diamondový, že jo. Takže jako, my to, chceme hlavně na to enchanting. To byl můj nejstrašidelnější zážitek. Vážně ještě něco nemá? Asi ne. Mě to strašně baví. Jo, no, aťka, buff. Nejhorší je, když jsi tam doma normálně. Jo. A hraješ nějakou strašnou. Já, já jsem byl už... Oh, tady něco přeběhlo. Tady takhle jsem viděl něco... Fuh, já jsem... Možná, že to bylo to, jak to stříká z té lavy, ale... Jak jsme si teďka, jak jsem posraný z toho... Tyjo, tady já mě se zda... Takový něco jakoby bílého černýho, ale možná, že to bylo hej, to... Hej, kolik natáčíš minut? Až 8 minut. Jo, tak to se podívám nějak na to video a dám si tam nějak 7 minut. No, tam, myslím, že tam něco přeběhlo, nebo... Ona to byla spíš asi z té lávy, to černý, jak tam jako vyletí z té lávy vždycky. To já se bojím takhle kutat, že narazím na něco. Já se bojím, že narazím na něco. Teďka jsem z toho připusraný, jak jsme si o tom to vyprávěli. Jsem taky. Hej, musíme se dostat někam nahoru, já nevím, kudy jsme přišli. Já už se bojím zombíka, že bude být ksing hrubá. Aj, ježišmarja. Mám 35 XP. No, ty tajná. Jdu se začnou objevovat recentáčky, co to je. Nebudou být stromy listy. Aha, tady díry, dva bloky. Budou tady díry, dva bloky do země. Hej, kudy jsme sem přišli? Já nevím, já se jdu portnout domů. Já si taky, sice ztratíme tuhle jeskyni, ale já už nevím, co tady máme dělat, diamond už máme dost, tak asi se pochají. Na chvíli budu muset končit. Tak bys nám mohl povíst ještě nějakou historku, třeba i ne, že se stala tobě, ale nikomu jinému. Já bych šel ještě do biomu třeba. Ne, máme minutu, kámo, to je na fet. Tak něco řekni. Ne, budeme hrát ještě trochu díl třeba, to, trochu díl, hej. Budeme hajdlové, budeme hajdlové. OK, tak já sem dám diamondy, máme 18 diamondů. Dej tam ještě ty takže svoje. No, doufám, že se vám video líbilo, dejte like. Hej, dej tam ještě ty svoje, do toho k těm diamondům. 25. Super, 25. To bylo pro tohle video všechno, doufám, že se vám líbilo.
Jo, já taky, dejte like, koment, odběr, sdílení, jak to znáte, mějte se krásně, tohle byl kratší díl sice, protože ale už musí končit, za to se vám omlouvám, ale myslím, že to je takhle přesně nějak 10 minut, což je takový dobrý, dobrý čas a já teda doufám, že se vám video líbilo, koukejte se na ostatní díly Herobrina, ale jako v channel vám dám do popisku, má dobrý videa, je super, tak ho subscribeněte. Ale jak mi dá sem taky do svého popisku můj channel. OK, takže já doufám, že se vám to líbilo. Koukejte se na další díly, protože hledání Herobrina fakt stojí za to ještě s tímhletím coolovým resuspekem. Tak jo, já už tady nebudu kecat a čau!